Conditionals neboli podmínkové věty jsou jeden z těch nejčastějších dotazů, který od svých studentů dostávám. A není divu, protože podmínkové věty jsou jedna z těch nejčastěji opakovaných se gramatických jevů, který rodilí mluvčí používají prakticky pořád. A dneska se konkrétně podíváme na třetí podmínkovou větu, které já ráda říkám jako podmínková věta litování. Takže jestli se chceš dozvědět, jak správně litovat v angličtině, tak rozhodně sleduj dál. Moje jméno je Eliška Nekolná, jsem lektorka angličtiny a jsem tady od toho, aby jsem pomohla studentům posunout jejich angličtinu na vyšší úroveň. Takže pokud je tohleto něco, o co sám usiluješ, tak ti doporučuji odebírat tento kanál, aby ti neuteklo žádné nadcházející video. A pokud se chceš učit skutečně efektivně, tak si stáhni můj e-book zdarma 5 tajemství efektivních studentů angličtiny. Link najdeš tady v popisku tohoto videa. A teď už se konkrétně vrhneme právě na tu třetí podmínkovou větu, neboli third conditional. Možná ještě předtím se podíváme na celkový shrnutí podmínkových vět. Já jsem už natočila 3 videa celkem na nultou, na první a na druhou podmínkovou větu, takže pokud jsi ještě neviděl, tak se na ně určitě podívej, aby ti tohleto zapadlo do celého kontextu. A dáme si jenom takový rychlý příklady. Takže zero conditional je například if I need food, I go to the shop. To je podmínka, která se používá pro obecný situace, obecná fakta. Potom máme první conditional, což je například if you pay me well, I will be really helpful. To znamená, že tento kondicionál se používá pro reální podmínky a pro další spoustu, řekněme, příkladů. Druhá podmínková věta se používá pro nějaký hypotetický situace, takový co by kdyby. Takže například if I had more time, I would learn Chinese. A poslední, třetí, kterou rozebereme dneska, je podmínka, která vypovídá o nějakých situacích, které se staly v minulosti nebo případně nestaly, které už se nemůžou změnit a my hypoteticky uvažujeme nad tím, jak by tu přítomnost aktuálně jako ovlivnilo nebo co by se bývalo stalo. Takže například, if I had graduated from university, I would have been a lawyer. Třetí podmínkové větě můžeme laicky říkat, nebo já laicky říkám, jako podmínka litování. A je to právě z toho důvodu, že si představíte situaci, která se stala už v minulosti a vy uvažujete nad tím, jakože kdybych to býval neudělal, nebo kdybych to býval udělal, tak co by se bývalo stalo? Čeština vám v tomhleto může pomoct, je to takový ten náš zvláštní výraz, jako co by se bývalo stalo, moc to nepoužíváme, ale to neznamená, že to není častý gramatický jev, jenom to trošku z češtiny už vymizelo, nicméně v angličtině se to stále používá. A jak jsem teda zmínila, používá se to pro situace, které už se staly, a my hypoteticky mluvíme o tom, co by se stalo, kdyby se staly nebo nestaly. Například konkrétně se můžeme podívat na příkladovou větu. If I hadn't met John, I wouldn't have been pregnant. Kdybych nepotkala Johna, nebyla bych teď těhotná. Akorát, že já jsem Johna potkala a těhotná jsem. To je právě krásná ukázka toho, jak se používá třetí kondicionál, protože studentům se často plete s druhým kondicionálem, neboť druhý kondicionál je taky přece hypotetický, teoretický. Ale jde tam o to, o tu minulost. Dám vám příklad, abyste mohli lépe pochopit, jak to myslím, jaký je mezi těma kondicionálama reálně rozdíl. Já jsem ve videu o druhém kondicionálu použila větu if I won a lottery, I would buy a Ferrari. Kdybych vyhrála v loterii, tak bych si koupila Ferrari. Je tam použitý druhý kondicionál, protože o tom uvažuju teď. Jako hypoteticky, kdybych šla do loterie, koupila si jako lístek a vyhrála jsem, tak bych si koupila Ferrari. Opačná věta ve třetím kondicionálu by vypadala třeba takhle. If I had won the lottery, I would have bought a Ferrari. Na první pohled ta věta vypadá úplně stejně, akorát, že ta věta v tom třetím kondicionálu, to if I had won, vypovídá o tom, že já jsem v minulosti, řekněme, jsem v minulosti si už koupila lístek do té loterie a třeba jsem byla jenom 2 čísla od toho, aby jsem tu loterii vyhrála, ale nakonec to nedopadlo a nakonec jsem ji nevyhrála. Takže já teď zpětně uvažuju o té minulé události, jakože, kdybych tehdy vyhrála
tu loterii, tu konkrétní loterii, do které jsem si tehdy koupila ten lístek, tak bych si bývala koupila Ferrari. Ale nestalo se to, takže Ferrari nemám. Krásný rozdíl mezi druhým a třetím kondicionálem. Doufám, že to takhle dává smysl. Všechny podmínkové věty se skládají ze dvou částí. Z vedlejší věty, která je uvozená if anebo when, která symbolizuje vždycky nějakou tu podmínku, například právě kdybych nepotkala Johna, a zároveň z hlavní věty, která potom symbolizuje dopad té podmínky, takže nebyla bych bývala těhotná. Co se týče toho třetího kondicionálu, tak je to vždycky pokud by se hypoteticky něco v minulosti stalo nebo nestalo, tak by se hypoteticky něco jiného zase stalo nebo nestalo. Důležitou roli tam hraje ta minulost. A teď, co se týče gramatiky, tak se třetí podmínka věta zdá trošku komplikovaná, ale není. Reálně v té vedlejší větě, to znamená v té větě za if, používám předminulej čas, což znamená, že použiju sloveso had a použiju třetí tvar nepravidelného slovesa nebo případně sloveso s ed, s ed koncovkou. A v druhé části věty, v té hlavní větě, použiju would, have a zase třetí tvar nepravidelného slovesa nebo sloveso s ed, s ed koncovkou. Takže je to ve finále lehký, stačí si tuhletu pomůcku zapamatovat. Poslední komplikace, která možná gramaticky nastává, je zrovna psaní čárek, ale zase znovu se budu opakovat, u všech podmínkových vět je to úplně to samý. Takže pokud začnu tu podmínkovou větu vedlejší, to znamená, že pokud začnu if I hadn't met John, tak čárku musím psát, takže čárka, I wouldn't have been pregnant, ale když to otočím a začnu tou hlavní větou, takže I wouldn't have been pregnant, tak už žádnou čárku nepíšu a pokračuju if I hadn't met John. Jednoduchá poučka, co si můžete zapamatovat, je, že prostě před if nebo před when se čárka nikdy nepíše. A teď už se vrhneme do poslední části, což je ta nejdůležitější, a to je pro cvičení. Takže vás poprosím pro vaše vlastní dobro. Já vždycky řeknu větu v češtině, vy si mě pozastavíte, sami si vezmete tušku a papír, tu větu napíšete v angličtině a já ji potom přečtu, ukáže se vám tady na obrazovce, takže si to budete moct zkontrolovat. Doporučuji vám, nepřeskakujte tohleto cvičení, tohle je na celém videu to vůbec nejdůležitější. Takže se vrhneme na větu číslo 1, což je, kdybych se bývala učila, tak bych tu zkoušku udělala. Doufám, že máte vyzkoušeno. Takže if I had studied, I would have passed the exam. Druhá věta. Kdybych bývala nejedla tak moc, tak by mi nebylo špatně. If I hadn't eaten so much, I wouldn't have felt sick. Třetí věta. Kdybychom si bývali vzali taxíka, neuletělo by nám letadlo. If we had taken a taxi, we wouldn't have missed the plane. Předposlední. Nebyla by tak unavená, kdyby bývala šla do postele dříve. She wouldn't have been so tired if she had gone to bed earlier. A poslední. Stala by se učitelkou, kdyby bývala šla na univerzitu. She would have become a teacher if she had gone to the university. Výborně, gratuluju. Pokud chcete z tohoto videa vytěžit opravdu maximum, tak vám doporučuji zapojit se do mýho výukového programu pro samouky, kde získáte nejenom dodateční materiály právě ke třetímu kondicionálu a zároveň materiály k procvičení a mojí zpětnou vazbu, jestli to děláte správně, jestli jste to správně pochopili, ale získáte tak i přístup k materiálům, díky kterým se rozvinete i v mluvení, v psaní, ve čtení, v poslechu, v gramatice, ve slovní zásobě i ve výslovnosti. Je to kompletní program, který vás online a dle vašich podmínek, dle vašich časových, řekněme, preferencí a možností dovede k cíli, a to k vyšší úrovni angličtiny. Pokud vás to zaujalo, tak si můžete v popisku stáhnout ukázku z programu zdarma a zjistit, o co se jedná. A pokud vám toto video pomohlo, pokud jste se naučili něco nového, tak budu moc ráda, když mu dáte like a když dáte tomuto kanálu odběr, aby vám neuteklo žádný budoucí video. A zároveň mi do komentářů napište, zkuste vymyslet sami vlastní větu ve třetím kondicionálu, abyste to procvičili, a já vám slibuju, že se na tu větu podívám a případně ji opravím a dám vám k tomu zpětnou vazbu, abych vám pomohla
se zase o něco posunout. Takže já vám moc děkuji za pozornost a mějte se krásně, budu se těšit u příštího videa.